Já vás vítám na další přednášce ze série cyklu emancipačního myšlení. Dnešním hostem je Jan Májíček, který vystudoval katedru UFAR, to znamená filozofii a religionistiku na filozofické fakultě, pak politologii tamtéž a v současnosti je doktorandem na Ústavu politologie na filozofické fakultě, kde vede seminář Odbory a společnost, ale především je to významný český aktivista, který se podílel na již v roce 2000 na protestech proti zasedání Mezinárodního měnového fondu a Světové banky v České republice. Dále byl mluvčí iniciativy Ne základnám, která velmi usilovně a úspěšně bojovala proti postavení amerického radaru v České republice a v neposlední řadě byl mluvčím iniciativy Stop vládě, která bojovala proti minulé asociální vládě premiéra Nečase. Zároveň členem skupiny Sdružení Socialistická solidarita. A téma přednášky, kterou si Honza připravil, tak téma nese název Antikapitalistické perspektivy. Předávám Honzovi slovo. Děkuju za slovo, děkuju za pozvání. A já jsem samozřejmě to téma nezvolil úplně náhodně, nebo není vůbec náhoda, myslím, že se tady bavíme o antikapitalistických perspektivách. Protože my dneska žijeme zhruba sedmý rok po velké krizi. Po vlastně největší hospodářské krizi, která tady byla od 30. let, kdy, jak dobře víte, se odehrála ta situace na newyorské burze a na tom slavném černém pátku. A bezprostředně po krachu na hypotečních trzích v tom roce 2008 ve Spojených státech, tak se v mainstreamové politice, v mainstreamových komentářích začalo diskutovat o tom, jestli to neznamená konec kapitalismu. A v České republice i přes její velmi silnou myšlenkovou izolovanost od toho globální diskuze, tak i sem jakoby tyhle echa, tyhle ty ozvěny nějakých obav dolehly a v článcích, které vycházely v tom roce 2008 kolem toho září, října a v českém tisku, tak jste mohli jakoby najít titulky jako že temné zítřky, předposlední soud, nebo Lidové noviny třeba měly. Opravdu nenastává konec kapitalismu. A i když ve všech těch článcích jste se nakonec dozvěděli, že všechno nakonec bude v pořádku, tak přece jenom to byl nějaké narušení té hegemonické představy o tom, že ačkoliv existují nějaké problémy, tak v zásadě systém funguje tak, jak má. Abychom dobře pochopili to, v jaké situaci se dneska nacházíme, tak se musíme podívat na aspekty a na jevy, které vlastně vedly k tomu krachu. A já si tady půjču argumentaci a analýzu od Davida Harveyho, kterého možná někteří z vás znáte. To je politický geograf americký a ekonom. A ten vystupoval nebo vygeneroval takových šest základních jevů, takových základních tendencí, které probíhají v globálním kapitalismu od 70. let. Tou první tendencí je útok, postupný, ale organizovaný na pracující, na jejich organizace, zejména teda na odbory a na různé politické strany, které hájily jejich zájmy. Je to mobilizace globálních zásob práce, to znamená ta takzvaná deindustrializace, přesouvání do takzvaného třetího světa. A výsledkem tady této tendence je obecné stlačování mest a vytváření obrovských zásobáren pracovní síly, to znamená vytváření prostě kapacit pro to, že vám můžou říct, že když se vám nelíbí, jak pracujete, za jaké podmíny, tak vždycky je spousta lidí, kteří to za vás budou dělat. Tím druhým krokem je podrývání těch předchozích struktur monopolu moci a nahrazení kapitalismu založeného na národních státech mnohem víc proměna na kapitalismus, který je založený na konkurenci těch nadnárodních společností. Zároveň s tím
velké nerovnoměrné geografické rozložení moci a síly, to znamená, máte nějaké jádrové země v Evropě, ve Spojených státech, a pak máte Asii, Afriku. A přesouvání té konkurence, vyostřené konkurence stále víc na východ, zejména do jihovýchodní Asie. Dneska třeba konkurence s Čínou zejména, ať už teda ekonomická nebo politická. Tenhle druhý aspekt se nazýval různě, na začátku 90. let se mu říkalo McDonaldizace společnosti, prostě ta vláda těch nadnárodních korporací, byly populární ty fotky, že, z Himalájí, z těch buddhistických jakoby, klášterů, kde před těmi kláštery stojí ten automat, tu Coca-Colu, že prostě kolonizuje vlastně veškerá místa, i takové ty ráje, kam se chodí, odpočívat a meditovat. A na druhou stranu tomuhle tendenci, téhleté korporátní globalizace nebo globalizace korporací vlastně čelilo tzv. Alterglobalizační hnutí, že chtěli jinou globalizaci a tak dále. No a ta tendence se vlastně prohloubila ve vládě těch korporací, zejména po rozpadu toho bipolárního světa na začátku 90. let, kdy se otevřel obrovský prostor právě v tom východním bloku a v tom bývalém sovětském prostoru. Ale ta tendence samozřejmě už, jak už jsem řekl, těch 70. let. Tak třetí aspekt, který Harvey používá, je využití a posílení těch nejméně stabilních, ale zase nejrychlejších forem kapitálu, a to je zejména finanční kapitál, k opětovní alokaci toho přebytku. Protože ta krize v 70. letech nás vlastně dostává, nebo nás nachází v situaci, kdy klasická výroba už neposkytuje takovou míru zisku, jakou poskytovala doposud. Už je ten trh přesycený, systém se zadrhává, a je potřeba ten přebytečný kapitál někam ulít. A nachází právě místo v těch různých finančních produktech, které se začínají vytvářet. Což vede později k vytváření různých bublin a různých derivátů a dalších takzvaných ekonomických produktů, které nakonec povedou ke krizi v roce 2008, protože ty bubliny prostě prasknou a všichni uvidí, že zatím není žádná reálná hodnota. Čtvrtým aspektem je takzvaná akumulace vyvlastněním, nebo někdy se mu říká kapitalistická neokolonizace, a to je vstupování tržních principů do sfér, které byly buď úplně kapitalistické, to znamená například podrobení nějakých ostrůvků nebo částí společnosti, zejména ve třetím světě, které dosud neměly tržní principy, anebo v tom rozvinutém západním světě vstupování do sféry jako zdravotnictví, školství a tak dále. Tyhle ty služby. Pátým aspektem je potom posílení jinak té klesající účinné poptávky a na vytvoření takzvané dluhové ekonomiky. Dluhovou ekonomiku si velmi jednoduše představíte, protože určitě si vzpomínáte na začátku 90. let nebo později, když byste se dívali na filmy, které byly natočeny v 80. letech amerických, tak tam často ty postavy vystupují s těma kreditkama. No, často mají postavy, ve filmech mají 3, 4, 5 kreditek. A to bylo prezentováno vždycky jako takové jako bohatství, že najednou vytáhnete, že jedna kreditka neplatíte, zaplatíte druhou kreditkou. Ale to je typický model dluhové ekonomiky, kdy místo toho, aby stoupaly reálné mzdy, tak ten životní standard je dorovnáván tím, že vám nabídnou výhodné půjčky. Takhle si většina Američanů vlastně plnila svůj americký sen, to znamená klasický model a rodina, rodinný dům, dvě auta. Jo. A protože ty reálné mzdy vlastně od těch 70. let v podstatě nerostou, respektive rostou velmi pomalu, tak aby bylo možné tu životní úroveň udržet, tak dluh, no, život na dluh a život v téhle dluhové ekonomice se stal vlastně nutností. Bylo pozoruhodné, když před několika lety Barack Obama přišel s iniciativou, že by mohla být zavedena na federální úrovni minimální mzda hodinová 9 dolarů za hodinu. Jo? To vyvolalo strašný skandál, že to je prostě neudržitelné, že prostě Amerika zkrachovala. A jedno výzkumné centrum udělalo propočet a zkusilo dát vedle sebe produktivitu práce od těch 70. let do teď, do těch 2010 zhruba, a vedle toho postavili tedy tu minimální mzdu. No a
když to takhle postavím vedle sebe, tak jim vyšlo, že kdyby minimální mzda ve Spojených státech rostla stejně rychle, jako rostla produktivita práce, tak by dneska hodinová minimální mzda ve Spojených státech nebylo 3-4 dolary, jak je dneska, ani na těch 9, ale bylo by to 21 dolarů a 72 centů. No, to je obrovský nepoměr mezi tím, jak vlastně vzrostla produktivita práce, jak jsme schopni vyrábět a produkovat a jak jsou ti lidé ohodnocováni za svoji práci. No a pro Českou republiku vlastně platí něco podobného a my můžeme jenom velmi jednoduše, protože zatím na to nejsou žádná relevantní data, tak my dneska můžeme srovnávat například s Německem. Kdy v Německu máte minimální mzdu hodinovou sazbu, máte víc než 4x vyšší než v České republice a docela pochybuju vzhledem k souměřitelnosti technologické úrovni Německa a České republiky, aspoň v té primární výrobě, tak že by jejich produktivita práce byla tak vysoká. Tak, no a konečně ten šestý důvod je kompenzování právě té zmíněné mizerné minimální mzdy a té nízké míry zisku investicí do různých spekulací, jo, do různých těch derivátů, jak už jsem o tom mluvil, které nakonec vedou k finanční krizi z roku 2007-2008. Tak, no abychom to shrnuli, tak vlastně existuje několik takových trendů, nějaká série pojmů, které bychom mohli přiřadit k současnému kapitalismu. A to je důraz na důslednou a hlubokou liberalizaci obchodu, flexibilizace trhu práce se vším, co s tím souvisí, a nejvýraznější a potom je snaha privatizovat ty státní sektory nebo ty veřejné služby, které dosud privatizovány nebyly. A obrovská míra delokalizace, globalizace, odstátnění, podle toho, jak to chcete nazývat. A ten kapitalismus se tím snaží čelit tendenci klesající míry zisku, což je takový jeho vnitřní mechanismus a vnitřní problém, který ho stále dohání, ať už dříve nebo později, ale stále je tam. Jde o to, že na tom trhu si konkurují ty jednotlivé firmy a každá se snaží vydělat. Logikou toho kapitalismu je samozřejmě akumulace zisku. No ale problém je, že když máte na fyzicky omezeném trhu spoustu hráčů a každý se snaží v tom odvětví vydělat co nejvíce, tak se vám jednak stane to, že spoustu zboží vyrobíte zbytečně, protože to nemá kdo koupit, protože každý chce prodat co nejvíc, co znamená co nejvíc, tím pádem co nejvíc vyrábí. No a v určité míře ten trh začne být přesycený a spousta toho zboží zůstane ležet ladem. Možná jste zachytili, to viděli hezky na automobilovém průmyslu, a ty fotky těch dálnic, které jsou posyty těma zaparkovanýma autama, které tam prostě stojí. Odhaduje se, že zhruba každé 4 roky se vyprodukuje tolik neprodejných aut, že by ten jeden rok se vůbec nemuselo vyrábět. Že prostě jedna roční výroba globálně aut je nadbytečná. Prostě to se nikdy neprodá, že se to sešrotuje, rozstaví a rozebere. Takže je to jednak strašné plýtvání energií, lidskou prací a samozřejmě zdrojem. No a jak obnovit tu míru zisku, tak samozřejmě můžete tím, že provedete nějakou řízenou nebo neřízenou destrukci, tím příkladem jednoduchým je válka. A na čem vyrostl západní kapitalismus byla rekonstrukce po druhé světové válce, kdy západní města byla prostě zdevastovaná, takže se prostě stavělo úplně, v některých městech úplně od nuly. A takže to je jedna možnost. Druhá možnost je nalezení nových investičních příležitostí, to znamená nějaké odvětví, které by se nově objevilo, nebo pokud se podaří zapojit do té mezinárodní dělby práce nějakou novou zemi, teď otázkou je, jestli to dneska jde, bych spíš řekl, že ne, ale dostaneme se k tomu. No a pak nám už moc příležitostí, jak obnovit to, co Václav Bělohradský ne ekonomicky, ale filozoficky nazývá růstem růstu, tak jak to obnovit, tak už jich moc není. Když jsem načetl tady ten scénář nějakých základních vývojových tendencí, tak ten samozřejmě není
jen tak jakoby očividný a předpokládá to, že se musíme vrátit k teorii, která se na začátku těch 90. let zdála být úplně mrtvá. Jim samozřejmě, a na západě to byl velký trend, konec konců, dokonce Der Spiegel měl onoho zakázaného fousáče na své titulní stránce, který se jmenoval se Marxe zpět, takže se tady bavíme o marxismu samozřejmě. A no to říct, tak jsme v Čechách, tak já vždycky dávám takovou, jakoby, jak se tomu říká, disclaimer, je to v angličtině, takové to jako upozornění předem, které musíte odsouhlasit, že jste si vědomi, že vstupujete do zakázané zóny, nebo že víte, že ty pravidla teď jako přijímáte. Tak tady tenhle, tady tohleto předchozí varování zní. Když se bavíme o marxismu, tak to dneska všude na světě nemá nic společného, až na čestné, děsivé výjimky s ideologií minulého režimu, toho východního bloku. Jo? Marxismus je na západě naprosto běžně vyučován, dokonce je celá větev akademického marxismu, který vlastně opustil i nějakou zásadní touhu po změně toho světa, spíš se zabývá jeho kritickou analýzou, než nějakou změnou, čímž tedy zahazuje tu známou tezi o Feuerbachovi, kterou Marx napsal, že filozofové svět různě vykládali, jde však o to ho změnit. Ale Marx a marxismus nám slouží jako analytická metoda, která dovede odhalit a poměrně kriticky analyzovat ty hospodářské, ekonomické vztahy, dynamiku celého systému, protože Marx především byl teoretik jako rozvoje kapitalismu, celý ten kapitál, jako tě, tři díly ve čtyřech svazcích plus ty dodatky o teorii o nadhodnotě. To je prostě jako neuvěřitelně vzrušující, byť tedy 12 000 nebo 16 000 stránkové povídání o tom, jak je kapitalismus dynamický a co prostě všechno dokáže, proměňuje všechny aspekty lidského života. Takže pokud tedy nebudete mít o Vánoce co dělat, tak doporučuji jako lézt si do postele. Jistě vám to na chvilku vydrží. Takže marxismus je prostě důležitý nejenom proto, že umí tuhle tu kritickou analýzu, že umí popsat tyhle vztahy. A konec konců byli to marxističtí ekonomové, kteří varovali před financializací kapitalismu a říkali, bude z toho problém a ten systém se zhroutí. A samozřejmě ekonomický mainstream je nikdy nebral vážně a najednou se všichni divili, když to přišlo. Ale kromě toho, že on umí analyzovat takhle, tak poskytuje určitá východiska pro to, jak se ten systém dá změnit. Protože marxismus si nehraje na objektivní vědu v tom, že by byl nějak neutrální, že by popisoval jenom status quo. To on to samozřejmě dovede. Ale zároveň říká, že protože ten systém, tak jak je nastavený, je v zásadě rozdělen do mocenských bloků, které jsou definovány vztahem k těm takzvaně výrobním nebo produkčním prostředkům, a máme tady teda kteří vlastní výrobní prostředky a ty, kteří je nevlastní. A protože tohle je materiální realita, kterou jsme si nevymysleli, to není ideologie, to prostě najdete v těch knihách, že jo, kdo vlastní ty akcie nakonec, tak tady máme zájmy, které jsou prostě protikladné. Jo, a my, říkají o sobě marxisté, prostě stojíme na pozicích těch, kteří nic nevlastní, jenom svojí práci. Tak. Z tohohle úhlu pohledu, to znám z pohledu, který bychom nazvali pohledem stola, těch lidí, kteří prostě studují, chodí do práce a kteří nejsou členama těch politických a ekonomických elit, tak se marxismus na svět dívá. Zkrátka dívá se na svět pohledem všech, kteří se angažují, protestují, bojují proti všem možným formám utlaku nebo jsou sami utlačováni. Jak už jsem řekl, tak ten kapitalismus se dostal do nějaké fáze, která vyvrcholila tou hospodářskou krizi, tou finanční krizi v roce 2008. A já se domnívám společně s některými dalšími autory, jak už je třeba ten zmiňovaný David Harvey, že tady čelíme nikoliv krizi, která by byla dočasná, ale krizi, která je systémová. A projevuje se na několika úrovních. Tou první a poměrně pochopitelnou úrovní je problém životního prostředí. Kapitalistická akumulace se dostala do fáze, kdy její další extenzivní rozvoj
ohrožuje přežití lidí na zemi. Dobrým příkladem je právě jihovýchodní Asie, která zažívá velmi dynamický průmyslový rozvoj a zažívá ho na základě jako v zásadě starých, velmi ekologicky náročných, respektive životní prostředí znečišťujících technologií. A dneska se v Asii mluví o takzvaném toxickém žlutém mraku, což je takový fenomén, zejména na území Číny, ale i jiných států. Prostě takové obrovské mračno, které má rozlohu několika desítek kilometrů čtvereční, respektive krychlový, protože je v atmosféře a je to 3D útvar, které se pohybuje a jak to přiblížit dobře, vemte si, že je to taková jako mlha, která má takovou oranžovo-hnědou barvu, která vždycky jako připluje, jo, a pak prší ten oranžový déšť, který má takovou jako zajímavě kyselou barvu, a teda chuť a takovou tu oranžovou barvu. A to je prostě takový jakoby fenomén, který se prostě pohybuje, který je v atmosféře a na tom území naakumulován z toho obrovského množství spodin, které tady ten průmysl tam vytváří. Jo, tak a to samozřejmě dostává se to do půdy, do jídla a tak dále, Ten řetězec si pak umíte domyslet, až to vede prostě k genetickému poškozování těch genetických informací, to znamená, pak se lidi s postižením a s výraznými alergiemi a tak dále, Konec konců severní Morava a Ostravsko je vlastně docela dobrý lokální příklad, že tam máte obrovský výskyt právě dětí s astmatem, protože ty rozptylové podmínky jsou tam většinou tak strašivé, jakoby velkou část toho roku se tam objevují tak překročené normy těch škodlivin, že to prostě dopadá na zdraví těch lidí. No a to, co je demonstrované buď na tom českém nebo na tom asijském příkladu, vlastně tak ukazuje, že my se dostáváme v tom průmyslovém rozvoji na nějakou hranici, za kterou ten ekosystém začíná kolabovat. Do toho velmi známý příklad jsou extrémní výkyvy počasí s fenoménem globální změn klimatu. No, není to globální oteplování, ale jsou to ty globální změny klimatu, které vedou k těm extrémním výkyvům. To znamená, že máte na jednu stranu v oblastech, kde to dřív nebývalo, tak máte jako extrémní horka a zase extrémní zimy, nárazový deště, povodně. To prostě celý ten klimatický systém je vychýlený. No a samozřejmě tu poslední část, už jsem to zmínil u těch automobilek, prostě, tak když budete vyrábět stále víc, tak nakonec ta planeta prostě má své fyzické limity. My samozřejmě dneska pořád máme dost z místa i potravy na to, aby jsme ty lidi uživili. Není to tak, že jak se často říká, že lidí je moc, proto je ta krize, to tak není. Opravdu bychom dokázali nasytit třetí svět, aniž bychom tu planetu ještě jakoby víc devastovali. Problém je v tom, jak vyrábíme, jak spotřebováváme mnohem víc, než v tom, že by bylo lidí zase tolik. Druhým aspektem, proč si myslím, že jsme v systémové krizi, tak je to, že tady to vychází z té ekonomické analýzy, že aby ten systém globálně mohl dále rozvíjet, aby se z té nulové jako vlastně stagnující tendence dostal do nějaké růstové, tak by potřeboval najít investiční příležitosti globálně, které by odpovídaly zhruba 3% globálnímu růstu HDP, což v číslech, které si asi málo kdo umí představit, znamená nějakých 1,9 trilionů dolarů v tomhle roce a až po téměř 3 triliony, to znamená 3 miliony, 3, kolik je to miliony, bilionů, miliony, bilionů dolarů v roce 2030, jo, prostě tak v zásadě sumy, které my se s nimi asi nikdy v životě nesetkáme. V tom případě problém je v tom, že investiční příležitosti, které by vytvářely zisk, takové neexistují. Někdo by mohl říct, že přeci taková Afrika, to jako, když to zprůmyslníme, že to je obrovské území, tak tam se dá utopit spousta kapitálu. Jo? Tak by se přeci ten přetlak jako dal nalít do Afriky. A
To je pravda. Problém je v tom, že to by mohlo fungovat, kdyby ten globální kapitalismus byl homogenní. Kdyby to byl prostě jeden globální kapitalismus, třeba jeden globální stát, takový jako globální leviatan, který by teda nějak řídil. Ale i v rámci globálního kapitalismu jsou jednotlivé sekce, kde máme nějaký severoamericko-evropský, nějaký asijský, a v rámci těch dalších, ještě v rámci těch dvou bloků, řekněme, existují jiné, ještě tam bude jihoamerický, že je velmi specifický. A všechny tyhle ty kapitály, vyjádřené potom nějak v těch jednotlivých korporacích, firmách a politických reprezentacích, tak spolu vedou neustálou konkurenční válku. To znamená, kdyby jeden z těch bloků oslabil, například tím, že by začal investovat velmi masivně, tak by ho to mohlo znevýhodnit a mohl by přijít o nějaké investiční příležitosti, nebo by mohl být takzvaně nepřátelsky převzat. A což je taková dobrá obchodní taktika, kdy překoupíte akcie z nějakých firm a ovládnete tu firmu vlastně země, třeba i třeba prodáte nebo zavřete, čímž si zlikvidujete a zlikvidujete se tím konkurenci. To znamená, my dneska vidíme nějakou velmi účelovou investici ze strany Číny do Afriky, která se soustředuje zejména na získávání nerostných zdrojů, a součástí toho je samozřejmě jsou nějaké ty vedlejší investice jako do budování infrastruktury, která je důležitá pro to, aby ty zdroje se daly čerpat. No. A objem těch investic ale strašně malinký a ani v řádech se neblíží těm trilionům, o kterých jsem mluvil. Nehledě na to, že kdybychom opravdu mluvili o starém dobrém průmyslovém rozvoji Afriky, tak to můžeme s těma klimatickými změnama a s tím znečištěním životního prostředí rovnou zabalit. Protože samozřejmě představa, že by Afrika, když se jenom se podíváte na té mapě, že jo, tak máte Evropu a máte potom Afriku, tak představa, že by to území začalo produkovat tolik znečištění CO2, jako produkuje Evropa, tak vlastně není potřeba vlastně ani to nějak víc dokazovat, že by to byla úplná katastrofa. Dobrá, tak jsme si načetli v zásadě situaci, že jsme v háji, jo, že ten systém nějak kolabuje. A teď co s tím, že jo? Tak my můžeme tak sedět, čekat, doufat a uvidíme, co se stane, to je jedna možnost. Druhá možnost, která je mi bližší a proč vlastně taky si myslím, že se o tom bavíme, je to, že ve světě existuje odpor proti tomu, jak ten systém dneska funguje. A zároveň ten odpor nějak artikuluje a snaží se vyjádřit nějaké alternativy. Je to pár let, kdy celou zeměkoulí vlastně obletěla zpráva o hnutí Occupy Wall Street. Occupy Wall Street vzniklo vlastně velmi spontánně a nikdo vlastně nečekal, že se z toho stane takový světový fenomén, kdy na výzvu kanadského časopisu Adbusters, což jsou jakoby krotitelé reklam v překladu, se sešlo pár lidí v New Yorku a s tím, že začali protestovat, takový pár set lidí. Ten protest byl potlačen, pár představit to bylo začeno a tak. A ta zpráva o tom, že vlastně tady tenhle ten pokojný protest byl potlačený, se rozšířil přes sociální média. A další týdny a další měsíce potom ty protesty ale narůstaly a překročily New York a překročily Spojené státy a pro globální Occupy. A tím ústředním motivem hnutí Occupy bylo, my jsme 99%, oni jsou 1%. Co je na tom důležitý? Důležitý je na tom to, že poprvé po dlouhé době v americké politice a díky vlastně tomu propojení mediálnímu, díky tomu, že spousta evropských vysílacích agentur přebírá zpravodajství Spojených států, vlastně velkou část té agendy, tak se tato zpráva o vlastně velmi radikální, jo, vlastně bychom po starou řekli třídní zpráva o tom, že existuje nějaký my a oni, a oni jsou 1% a my jsme 99% a oni nás nezastupují a my chceme, aby nás zastupovali, aby nás poslouchali, protože my jsme 99%. A tak se rozšířila po celém světě. To byla jako důležitá politická zpráva a otevřela nějakou diskuzi o tom, a že ve světě existuje nerovnost. To v zásadě všichni nějak věděli. No. Byly dlouhodobý programy OSN na potlačování chudoby ve třetím světě, to ano. Ale najednou úplně v srdci toho systému, že jo, v tom, jako
ve Spojených státech, jakoby vzoru pořád kapitalistického světa, tak se otevřela otázka nerovnosti a začala se veřejně diskutovat. No, samozřejmě otázkou je, jaké mohou být ty alternativy. Occupy Wall Street nikdy nepředstavil žádný koherentní program, který by pomohli nazvat nějakou systémovou alternativu kapitalismu. Představilo zajímavé formy lokální nebo místní organizace, různých těch plenárních shromáždění, využívalo zkušenosti jak z arabského jara a potom z hnutí Indignados ve Španělsku a ty se dále inspirovaly navzájem. Stejně tak potom byly inspirovány protesty v Řecku na náměstí Syntagma v Aténách a jinde. A tohleto hnutí ale ukázalo jednu důležitou věc, že lidi, když se dají dohromady, když se zorganizují, tak dovedou spravovat, byť třeba malou část města, čtvrť, pro své potřeby a vlastně udržitelně. No a na základě tohohle několik teoretiků přichází k tomu, že se nám tady vrací hnutí, které bychom mohli nazvat hnutím samosprávy, nějaké samosprávy z dola, a která je klíčová pro novou demokratickou redefinici toho, v čem žijeme. Protože demokracie se pro většinu z nás stala takovým jakoby faktem, který nějak ho chápeme, ale problém v tom, že se čím dál víc začíná vyprazdňovat. Vidíme to v klesající volební účasti, že jo, tak ti, že jo, tak negativní vyjádření nebo negativní analýza toho, proč lidi nechodí k volbám, je, že se o nic nezajímají, o nic se nestarají. Jo, to je takové to běžné, které slýcháte. Existuje i pozitivnější čtení, které říká, proč by lidé chodili k volbám, když v zásadě ty strany takzvaného velkého středu, jak to nazývá Chantal Mouffe, velký střed jsou vlastně jakoby středopravé, středolevé strany, které tvoří ten blok, který v zásadě vládne, ať už tam jako tu víc napravo, tu víc nalevo, ale v zásadě vládne vždycky ten střed. Tak proč bychom tam jako chodili, že když hlasujeme pro ty nebo pro ty, tak v zásadě ten systém funguje. No, že neexistuje nějaká zásadnější politická alternativa, zásadnější politická vize, která by dovedla ten můj protest, nesouhlas, nebo nějaký moje přání opravdu prosadit. Tak to je jeden problém, jo? Vyprazňování demokracie. Peter Mayer, anglický nebo britský teoretik, který nedávno zemřel, než zemřel vlastně, tak vlastně až posmrtně mu vyšla kniha, která se jmenuje Vyprazňování demokracie, vládnout prázdno, vyprazňování západní demokracie, a přesně analyzuje na statistikách, na volební účasti a na vlastně průniku programů a očekávání voličů a toho, co se pak skutečně stalo, jak se západní demokracie vlastně stává stále formálnější a stále se uzavírá víc do vlády, vlastně stabilních elit, které se trošku mění, ale fungují v podstatě stejně. Tak to je jedna věc. My tady vidíme tuto formálnost demokracie politické, ale mnohem zásadnější, která se týká toho té nerovnosti ekonomické, je pak to, že neexistuje demokracie ekonomická. A to je klíčové proč. Protože v práci, ať už ji máme jakoukoliv, tak obecně člověk v práci tráví největší část svého života. Jenže největší část svého života žije v režimu, který je nedemokratický. Prostě chodíte do práce a děláte to, co vám váš vedoucí, nadřízený šéf řekne, že máte dělat. Jo? Na pracovišti neexistuje žádná demokracie. Demokracie potom funguje v přátelských kolektivech, to je ta lepší varianta, anebo jednou za 4 roky ve volbách na 5 minut, když hodíte ten lístek, tak můžete jakože rozhodnout. Potom demokracie opět končí, protože nemáte právo někoho odvolat. Můžete nadávat v hospodě, to je takový dobrý způsob, ale opět jaksi praktický efekt, kromě toho, že sám uleví, což je samozřejmě dobře. S přáteli si popovídáte, což je taky dobře. Ale jiný praktický efekt to není. Principiálně tady jde o posílení, ať už
všech těch hnutí, jde o posílení nejenom politické, ale i ekonomické demokracie. To znamená nejenom to, aby političní zástupci, ať už budou vybíráni a voleni jakkoliv, tak aby byli odvolatelní a kontrolovatelní, zda plní svůj mandát. A zároveň, aby jsme se dostali do situace nějaké ekonomické demokracie, to znamená, aby v těch hospodářských otázkách a vůbec v otázkách, které se týkají našeho tvůrčího života, a pokud možno tvůrčího, jak jen to bude možné, tak aby jsme měli možnost rozhodovat. Rozhodovat o tom, například, co se a jak bude dělat, za kolik se to bude dělat. A tyhle otázky se samozřejmě nebudou dát rozhodovat jen tak z hlavy, takže si někdo přijde a řekne, mě by bavilo lepit si modely z papíru a chci za to 10 000 za hodinu. Samozřejmě takhle nikdy nefunguje a každý z nás, který se někdy podílel na nějaké společné kolektivní práci, tak ví, že se vždycky musíte s ostatními domluvit, tak vždycky to podléhá nějakým bariérám, nějakým limitům reality, které vlastně jsou. Takže vlastně taková námitka, která se často právě objevuje, že by pak nikdo nepracoval, nebo že by prostě lidi měli přemrštěné nároky, tak je vlastně hrozně abstraktní a ukazuje spíš na to, že tazatel buď nechce pochopit, jako co se mu říká, nebo že vlastně sám nikdy se ničeho jako společného kolektivního neúčastní. Ale vrátím se zpátky trošku k teorii, k tomu Marxovi. Když Marx nějak uvažoval o alternativě kapitalismu, tak vlastně konstruoval svůj projekt jako sebeemancipaci pracujících, to znamená těch lidí, kteří nemají nic jiného než svoji práci. A něco, co bychom mohli slovy amerického marxisty Hala Drapera nazvat socialismem zdola, proti tomu, co Draper nazývá socialismem zhora, to znamená, máme tady nějakou sebeemancipaci, aktivitu jakoby lokální nebo minimálně spontánní částečně. A pak tady máme socialismus zhora, který on Draper identifikuje s sociální demokracií nebo stalinismem. No, někdo prostě v případě sociální demokracie, té klasické, ne té české dnešní, no, klasické těsně poválečné nebo předválečné, ta idea byla taková, že přišli vůdcové sociální demokracie a řekli, jsou druzí dělníci, zvolte nás a socialismus prostě odhlasujeme v parlamentu. No, prostě není potřeba se angažovat, není potřeba dělat dělnické rady, je potřeba hezky odevzdat sociální demokracii svůj hlas a potom bude socialismus zaveden skrze zákon v parlamentu. U stalinismu to bylo o něco drsnější, tam strana rozhodla, ale protože si byla vědomá a znala dějnou pravdu a tu tendenci, tak prostě vedla neomylně k socialismu, ať se to komu líbilo nebo ne. A což taky není příliš emancipační, jak jistě uznáte. Tak za druhé, Marx definoval ten svůj emancipační projekt jako projekt paradoxně proti státu. To je trošku ošidné dneska říkat, protože my jsme v té neoliberální éře, ve které dochází k erozi státu. Takže částečně jakoby se Marxova představa tedy naplňovala v těch krocích neoliberálního kapitalismu. Problém je v tom, že pro Marxe to bylo pozitivní překonání státu. To znamená nahrazení ho právě nějakými jednotkami samosprávy, které budou ti lidé organizovat. Příkladem historicky může být třeba Pařížská komuna, správa velkého města, kde v těch jednotlivých čtvrtích se volili zástupci, ti se pak scházeli v radě komuny a ten svůj program překládali vždycky na těch shromážděních, aby byli odvolatelní, navíc brali stejnou mzdu jako lidi, kteří je zvolili. Dneska ten neoliberální útok na stát a ta eroze státu ale probíhá zhora. A vlastně tam moc ne, že by se dával do rukou lidem, ale dává se do rukou nestátním globálním hráčům, znamená ještě mnohem víc nedemokratická než nějaký klasický kapitalistický stát. Takže za mě, já bych dnešnímu rozkladu státu příliš netleskal, protože je to spíš negativní rozklad státu, než to jeho pozitivní překonání, které by si třeba Marx představoval. Tak, já už jsem několikrát zmínil takovou tezi, že tím činitelem té změny, někým, koho jsem tady hodněkrát skloňoval, jsou ty pracující, a mezně pracující, chcete-li. A kdyby někdo mohl říct, jakoby, tak to je hezký, ale
tak nejsou jenom námezdy pracující, existují jiní lidé, studenti, nezaměstnaní, prostě ne všichni prostě pracují za mzdu, jo? Jsou lidi, kteří mají nějakou tvůrčí činnost a pracují na živnostenský list, jo? A musí si sami odvádět daně a tak, a co s nima, že jo? Tak jako nejsou předmětem té emancipace, nebo co tak. Ta představa je asi taková, že všichni tyhle lidé jsou v zásadě lidé, kteří mají svoji schopnost pracovat a nemají k ním nic dalšího. To znamená, všichni patří do té široké definice pracujících, i když třeba zrovna konkrétně nepracují, jsou nezaměstnaní. Ale tvoří takzvanou rezervní armádu zaměstnanců, která slouží právě k tomu, aby ti zaměstnanci mohli být potom nuceni k tomu přijmout i horší podmínky, neboť je vždycky někdo, kdo by je mohl nahradit. A důležité je, že tohle sociologické rozřazení, no, když budeme mluvit o globální třídě na mezi pracujících, tak zahrnuje možná až těch 99%, o kterých mluvilo hnutí Okupy. A je to tedy neuvěřitelný, jednak demokratizační, emancipační potenciál, ale minimálně velmi silný mocenský potenciál. To znamená, ačkoliv my proti sobě máme obrovské korporace, tak bez těch lidí, kteří tam pracují, bez lidí, kteří tady udržují techniku, bez lidí, kteří chodí do té práce, aby vůbec nějaká elektřina byla, bez lidí, kteří řídí tramvaje, tak by ten systém prostě nemohl fungovat. A v tom je ta síla právě nám z něj pracující, že jsou v jádru toho systému, v jeho materiální reprodukci. Tak za čtvrté bych zmínil nějakou hlubokou institucionální přeměnu společnosti, jako pozitivní program. Ať už jsem se zmínil o té pařížské komuně, nebo ať už se podíváme na různé formy dělnických, studentských, sousedských rad, které spravovaly v různých obdobích historie nějakou část území, tak vždycky to byly modely, ke kterým se je možné se vracet, které se znovu a znovu replikují v nějaké krizové situaci. Takže není to tak, že bychom nevěděli, kam směřovat, že bychom neměli vůbec žádnou alternativu. Problém je v tom, že před námi stojí velký úkol, jak přesvědčit lidi, že nějaká taková alternativa má smysl. A dokud totiž ta krize je relativně chrání, nebo velká část lidí je chráněna, tady u nás v Evropě, před těmi dopady, tak bude velmi těžké jako přesvědčit o tom, že ten systém se celý musí zbourat. Ono to taky není nic, co by bylo jednoduché přijmout. Konec konců je to velké riziko. My jsme zažili ve 20. století spoustu pokusů, které selhaly, dopadly strašně špatně. To znamená říct, že vyhodíme to tady celé do vzduchu obrazně, tak je teze, která není úplně na ulici, že když jste to někomu řekli na zastávce, tak si nebude vás považovat za úplně, jak to říct, duševně zdravého člověka, ale na základě té analýzy hospodářské situace toho systému, na základě ekologické krize, konec konců stále většího růstu nerovnosti, protože tak Praha může být pěkná, že jo, tam máme jakoby evropskou životní úroveň, aspoň teda v průměru, tak reálně tak není. Ale je prostě spousta regionů, spousta míst v České republice, kde krize dopadá úplně strašlivě a tam si o nějakých, jakoby, o tom, že by ten systém mohl dál fungovat, jakoby, tam si nikdo žádné iluze nedělá. Problém je ta pozitivní alternativa a to, že prostě v Čechách není zatím dostatečně silná a viditelná organizace, která by tuto alternativu stělesňovala a mohla tudíž být důvěryhodným nositelem. Ne? Můžete mít dobrou analýzu, ale prostě když se vás jakoby zeptá, kolik vás je a vy řeknete 10, tak řeknou, tak děkujeme a přijďte příště. Jo, to prostě. A takže je to velký úkol i o praktické politické práci, to znamená budovat nejenom myšlenkovou analýzu, nejenom hodnotit a snažit se intervenovat tam, kde je to možné, tu proti zavedení škol, nebo tu proti propouštění, tu prostě za zachování zákoníku práce nebo ochraně prostě veřejných služeb. Ale snažit se všechny tyhle ty jednotlivé
boje politické spojovat do nějaké společné perspektivy, která je antikapitalistická a která je podle mě relevantní, protože je založena na faktech, je založena na nutnosti ten svět změnit a má šanci na úspěch, protože těch lidí, kteří mají reálný zájem na tom, aby ten svět byl organizovaný jinak, je drtivá většina na této planetě. Děkuji za pozornost. Že tu demokracii máme jako strašně jako krátkou dobu a opět něco jako měnit. Mně přijde jakoby ne jakoby no riskantní určitě, co jsme si řekli, ale že vlastně jakoby ještě ona ty změny, mně přijde, že problém je spíš v tom, že těch změn je moc, že člověk nemá šanci jako se jako držet nějakou linii, vůbec nějakou vizi vybudovat, že jako je to spíš jako opačný problém, že jako potřebujeme čas a tož uklid. Já chápu, že jako situace je dramatická a že to jako není dobrý, ale že přece jenom víra, že to půjde od spoda a že jako přesvědčíme tu námezní sílu, aby jsme se jako aby něco učinila. Mi připomíná tu francouzskou revoluci a vlastně myslím si, že síla ve společnosti by měla být ve střední vrstvě, v tom, že jako přece jenom ty nůžky se rozevírají, ano, ale dno, živí to, de facto to živí, i když jich je míň, protože kdo na to má, prostě odchází, když vezmu v potaz tuhle republiku, tak vlastně se žil lidi, který prostě teď je zdravotní sestry, policisti, tyhle lidi myslím, že by měla být síla a že bychom se měli vážit jakoby tyhle vrstvy a jakoby orodovat na ní, protože tam je i ta propustnost vůči té nižší vrstvě daleko jako snažší. Okay. No, tak začneme Masarykem, no. Tak Masaryk sám říkal, že demokracie jako to nemůžete nastolit, že to tam musí se vyvinout. A to je ten jako to je ta část, o které jsem mluvil. Já si myslím, že my potřebujeme jakoby dál rozvíjet demokracii. A proto ale my musíme rozvíjet teď v tom, aby jsme ji vrátili nějakou politickou relevanci, protože já souhlasím s Mayerem, že prostě žijeme v situaci, kdy jakoby její obsah je prostě vyprázdněný, že máme formálně, velmi formálně, jako demokratická práva, a ne reálně. Jo? A pak ji prostě dostat i do té ekonomické části. Já si myslím, že není vůbec důvod. Jako nevidím jediný důvod, proč by, jako bychom neměli mít ekonomickou demokracii, když konec konců je to naše práce, která utváří ty hodnoty, o kterých se potom rozhoduje, ale my o nich nerozhodujeme. Jo? Prostě v tom zaměstnání máte klasicky, jo? Jenom jako velmi modelově, ať máme představu. Tak máte 8,5 hodiny pracovní dobu, jo? A během té 8,5 hodiny prostě vytváříte nějaké hodnoty, o nich nerozhodujete, jo? Které prostě, tam prostě jste součást inventáře, položkova, hotovo, šmitec, jo? Tak. Někdy se k vám i tak chovají, že jo? Známý tam Amazon, ten budeme mít v Praze, tak tam určitě bude spousta takových jako příjemných zážitků pro lidi, kteří tam budou pracovat. A tak to je jedna věc, to je ta demokracie. Potom o tom, že to je, že ta situace je taková jako nejasná, že se pořád něco mění, to je pravda. My žijeme jako v době, která díky tomu postmodernímu obratu je plná jakoby proměn, změn a relativismu, které se zdají být jakoby jako je to takové moře, že jo, ve kterém prostě plave všechno možné. Můžete být prostě fanouškem Hvězdných válek a chodit jako na srazy komiksových postav, nebo můžete být horolezcem a slaňovat si a mít to na Facebooku potom. A prostě můžete mít jako miliony identit a můžete se vlastně utopit v takovém moři jakoby realizace a zároveň jakoby, kde vzít nějakou. Já vím, že to zní trochu divně, že jo, v tom jakoby v té postmoderní společnosti, ale nějakou jako jistotu, že jo, potřebuje nějaký jako základní orientační body. A na ty se dají utvářet třeba diskuzema jako je tato,
prostě se můžete pohádat, prostě vidíte, s čím nebudete souhlasit, jo, to je dobrý, protože aspoň dáte nějaké negativní vymezení, nebo naopak vás třeba něco natchne, takže můžete pak jakoby se potom pídit dál. A potom samozřejmě nějakým politickým angažmá, protože to si myslím, že hrozně chybí, ať už to bude cokoliv, no, prostě se v Čechách zvyklí prostě říkat cokoliv, jako, tak prostě zachraňte strom ve své ulici. To vám ukáže, jaká je jako politická realita. Jo. Jenom to nemusíte, člověk nemusí se angažovat v nějakých velkých věcech. No, stačí tady tohle, když tam narazí jako na aroganci jako místní městské části třeba. No, prostě, odhalí mnohé. Co se týče střední vrstvy. A Jan Keller má skvělou analýzu toho, že prostě střední vrstvy s rozvojem neoliberalismu mizej. Prostě jsou jakoby ořezávaný, stlačovaný stále víc dolů. Takže sociologicky je to jako zajímavý, ale střední, jako, je to trochu jiný sociologický model, než o kterém jsem mluvil já, ale i tak, jako střední vrstva prostě mizí, protože jakoby ty nejvyšší elity, nebo to, co Keller nazval diskrétními elitama, které jste v životě neviděli, nikdy neuvidíte, že přijmete své rezidence a chodí do hotelů, do kterých by vás nikdy nepustili, že vlastně tak ty prostě ovlivňují velmi výrazně politiku, a jsou diskrétní, nejsou vidět. Pak máte tu služebnou elitu, kterou tam Keller jako definuje jako ty různé politiky, jako novináře a tak, kteří se setkávají těch anketek, kteří se povídají o tom, jak je to správné, jak to má být. No a pak máte velkou část té společnosti, kde ta střední třída jako je pořád osekávaná, nebo je stlačovaná dolů a dolů, a pak máte úplně ty nejnižší, ať už jako tu nižší nebo nejnižší třídu, pak máte úplně jako lidi, kteří jsou vyloučení úplně prostě bezdomovce a lidi, kteří žijou prostě v nějakém strašném sociálním vyloučení a tam je to úplná jako tragédie. Takže ten problém je v tom, že střední třída může být stabilizační prvek pro společnosti, ale ne v naší neoliberální éře, protože prostě ta střída jako je stlačovaná dolů a dolů, takže mizí efektivně. Jo, prostě efektivně mizí. A problém je v tom, že vyděšená střední třída je často zdrojem jako autoritářství, které je namířený teda ještě proti těm slabším, zejména různé formy jako fašizoidních režimů. Jo, často vybývá, jo, že právě jakoby tyhle lidé, kteří jako nejsou na tom tak dobře, aby mohli být úplně nahoře, nejsou na tom tak špatně, aby byli úplně dole, ale jsou dost blízko tomu dole, aby byli vyděšený toho, že by tak mohli skončit. A potom jako velmi jednoduchou populistickou výzvou, zvoláním nějakým, jako, který můžete nasměrovat do jejich frustraci a hněv proti někomu. A já možná se pletu, ale mně nepřijde, že právě tamhle vrstva je tak snadně mediálně ovlivnitelná, jako právě ta námezní třída. Ale námezní jsou všichni. Jako, no dobře, já se možná nepřesně vyjadřuju, ale se tam teda dobře nejde elektrikáře, lidi, co pracují ve fabrikách, na prostě ústrojů a tohle. Na střední třída by byl kdo teda, příklad profesor? No, zdravotní sestry, policisti, já nevím, vedoucí směny, no. Myslím toho, tyhle lidi. Jo, no. My nemáme žádný data, že jo? Tak teď si můžeme jako vyhádat jenom o příkladech, jako kdo koho známe. Jo, no jasně. Jo, jakoby, a nevím, ne, myslím si, že vlastně není úplně jasná korelace mezi, nebo jako jasná, jo? Která by vymezovala, kdo je víc ovlivnitelný třeba jako večerníma seriálama. Jako kolik, jestli by existoval nějaká, že to nikdo nedělá, bylo by to výborná jakoby sociologická studie, že jo? Kolik nějakoby, jako lidí z dělnických profesí, tak aby jsme to nějak kategorizovali, kouká na ordinaci v Růžové zahradě, jako mysl, a jo, kolik lidí prostě, kteří pracují jako zdravotní sestry nebo lékaři, tak kolik na to kouká, jo, prostě neexistuje, jako já tak to nemůžu říct, tak myslím si, že vlastně je to dost průřezový, že si dovedu představit, že to může být. Tak ono zase jako objektivně, zase, když se bavíme o té třeba časové hodnotě té práce, tak například lékař, který jste zmínil, přeci pracuje, dejme tomu, jako víceméně celý čas, jo, on, i když je v práci,
jako, a má spát, jako, má spát, měl by mu volno, tak de facto je práce, takže on nemá čas, kde koukat na tu ordinaci v růžový zahrad. No to byste si nějakou tak... No možná, jestli ne, to nevím. To ne, když si potřebujete vyměnit mozek, tak to je dobrý. No, jako určitě. Myslím, že to je jako dobrý na filtrování, ale... Já bych se měl tak si chlastaj. No, tak to je druhý příklad, že jo. Já vím, jestli je to potom činí víc odolný proti nějakým stereotypům třeba, co se šíří, že jo. Jako to. No, myslím si, že spíš ne. A tak to je tak asi zhruba komentář k tomu, nic nezapomněl. Takovou muziku. No, prosím to. Já jsem ještě jenom chtěla vědět přímo váš názor k vlastně hnutí ANO a jako jak je to vlastně teď dál, protože se zdá, že je ticho po pěšině. Já si myslím, že ANO je jako vlastně hodně zajímavý fenomén. Takovej, tak my máme vlastně, je to takový středoevropský, no, a v v Polsku mají Palikota, Palikot je ten hlavní představitel Palikotovou hnutí. A to je taky takový chlapík z biznisu, který si založil prostě stranu, která byla velmi provokativní na polské poměry, protože jako hodně hodnotově liberální, částečně ekonomicky, ale hodně hodnotově, že třeba mluvili o legalizaci marihuany a se proslovil tím, si víte, v polském sejmu, v polském parlamentu, je nade dveřmi kříž, to katolická země, a on prostě prohlásil, že až ho zvolí, tak ten kříž sundá, že tak to byl skandál obrovský, jako obrovských rozměrů, že si někdo dovolí, že dovolí něco takového říct. Tak on se tak tvářil, že byl pro registrované partnerství, že další skandál, tak na Slovensku mají Kisku toho, že jo, prezidenta, to je taky jako podnikatel, který se pak obrátil na dobro a chodil po těch vysokých školách přednášet jako těm mladým nadějným jako těm studentům těch ekonomických oborů, že jako že důležité je to srdce a ne jako ty peníze, že jo. Říká, já už mám teď všechno, jo, auto mám, že jo, ta jsem se, ale když jsem byl tak mladý, jako tak jsem si taky myslel, že co, jako jak budu mít ty drahé dovolené, a pak jsem pochopil, že důležitý je tak. Morálně poučuje. A Andrej Babiš je zajímavý fenomén v tom, že on prostě proti té strašně skorumpované, ale ne v tom smyslu jakoby podplacené politické elitě, ale v tom smyslu neprofesionální, jako úplně elitě, která není schopná ani ty základní mechanismy toho vládnutí jako aplikovat. Tak on prostě přichází jako úspěšný podnikatel, který říká, jako, ale my nemluvíme, že my jako makáme, jo, to můžete vidět, jo, tady mám agroimperium, prostě já makám, jo, prostě nekecám. Což prostě pro depolitizovanou českou veřejnost je hrozně přitažlivý, jo, protože zatím není žádná analýza a oni vidí jako jasně, tady tihleti darmožrouti prostě jako nic nedělají, protože se mu ničem hádej, jo, nikdo mu nerozumí, jako jo, prostě je to pořád dokola, protože jsou nějaký skandály, jo, protože to máme jako ve zprávě, se nás to baví, ale jako zároveň nás to otravuje, že oni berou ty vysoké platy a ještě se tam hádají, že my z toho, aby pracovali. Tenhle přichází a říká, my budeme makat, jako, a já to umím makat prostě. Jo, sice mluví trochu divně, jako jsem slovenčinou, ale teorii, jako maká. Takže já si myslím, že to je důležitý moment. Ono, ten efekt podle mě vyprchá časem, až se ukáže, že hlavním posláním hnutí ANO je dělat politickou divizi Agrofertu, to znamená domlouvat nejrůznější státní zakázky, což se teď děje, jo? Což se teď děje v návrhu státního rozpočtu, třeba podpora agropaliv je, jakoby, kolik to bylo, 180 miliard, já prostě nejsem teď jistý té částce, ale jakoby přes 100 miliard, jako to dostane Agrofert, jako jenom díky tomu, že prostě ta podpora těch paliv tam bude, jo? My to dostala asi pravděpodobně stejně, ale tam jde o to nastavení té desetinné čárky. Že? Tak Agrofert je prostě velká síť, tak vždycky by se to státního rozpočtu něco dostalo, a teď to stane víc. Jo? Jak by to vyjednávání, že poslanců, když se setkávají s různými velvyslanci a domlouvají různé státní zakázky, že do Iráku, že se třeba bude dodávat hnojivo, že bude dodávat Agrofert. To je výborný. Státní zakázky jsou skvělá věc, protože jsou velké objemy na dlouhou dobu. Ještě jsou garantované, že se to domluví jakoby na úrovni stát, státy poskytnou ty garance, ty firmy potom jakoby obchodují. Jo, to jsou všechno věci, které podle mě se jako dříve či později objeví na veřejnosti a jakoby to kouzlo jakoby pomine. Problém je,
že to bude působit strašnou deziluzi. A právě proto já jsem mluvil na konci o tom budování nějaké organizované alternativy, protože jako bude potřeba nabídnout alternativní program, protože... Což je... vlastně měli být oni, nebo jako... Ne, což oni jako by vlastně chtěli, nebo... No to chtěli, no. To, no jasně. Tak to už mělo být. To... Ano, a navíc jeho výborný slogan, jako. Ano, no, bude ano. Líp, jako... To je super, to je fakt jako úplně geniální. Je to naprosto... Je to úplně... jako yes, we can, že? Přesně tak. Přesně tak. Přesně tak a... Třeba na levici, kdybychom se podívali na nějakou levicovou alternativu, tak třeba španělský Podemos, což je jakoby jako weekend, že můžeme, a tak je vlastně taková levicová formace, která jako na tomhle vyrostla, no? Na tomhle jako zvláštním populistickým apelu, který je na první pohled depolitizovaný nebo nepolitický, protože mluví, že nemluví jakoby v pojmech jako té klasické levice nebo pravice, ale mluví prostě takový jako dokážeme to, změníme to a všichni společně. Jo, bude líp. Jo, jako nikdo vám nenapíše, že bude hůř, ale jako, jo, prostě má jako málo odvážných politiků, kteří by řekli jako, jo, tak Churchill za války, že jo, ale tam jako nebylo moc alternativy. Jako, si po vás jako pod krev a slzy, jo, jako, to všichni víme, že padají ty bomby na ten Londýn, jo, tak to bylo takové vlastně konstatování faktu, ale tak vlastně jako zajímavá úvaha o nějaký politický strategii, no. Myslím, že to bohužel nikdo moc stále tady třeba v Čechách nerozvíjí nebo o tom nepřemýšlí, nediskutuje. No, uvidíme, co bude po ANO. No, to je otázka, ale jenom já nevím, jestli se to tady ví, nebo neví, ale Babiš, že je úspěšný podnikatel, on je možná úspěšný člověk jako v tom, že se vydělal peníze, ale to je de facto položil. Já to na něj poměrně jako zkusím. Takže ono, nevím, jako jestli to je položit podnik a položit stát, jako to je možný, já nevím. Tak je to možný, dá se i stát, když bankrotovat. Ale to není jeho zájem. Ale to není jenom zájem. No. Myslím, že ne, protože on je na rozdíl od jiných podnikatelů, jako třeba Kellner, že jo, Kellner je velký jako finanční, to je, co je, má, jako no, oligarcha, ale velký finanční podnikatel, řekněme, jako ve velkém. Tak Kellner je jakoby minimálně evropský až globální hráč, jo, svým vlivem a svýma kontaktem. A Andrej Babiš je česko, slovenský, regionální hráč. A pro něj je napojit na stát díky tomu, že dělá v agroprůmyslu důležitý. Jo? Protože to jsou pořád dotace, to je pořád... Zatímco Kellner se svýma telekomunikacemi, to můžete kupovat a prodávat kdekoliv na světě. Jo? To v podstatě je jedno. Ale ty pole prostě jako tady někdo obdělovat musí. Jo? Ty chemičky, co tady jsou, taky se blbě převáží. Jako je to prostě složitý na transport. Jo, stojí to hrozně peněz, takže jako je to nejvíc vázané jako s lokálním územím, než je podnikání. Kellner třeba, že jo, teď s tím to asi víte, udělal dohodu, byl, že ho vezl prezidenta z Číny, tak a v Číně se dohodl, že tam Číňani koupí tady O2 telefoniku, že bude rozdělení divize a že budou nějaké digitální hlasové služby a teď se to jako rozdělí a distribuční. Se to hezky rozkoustkuje, to je oblíbená strategie, když máte nějaký velký podnik, tak to rozdělíte na různé divize, pak to rozprodáte různým lidem. Číňani budou mít ty datové služby, myslím, datové a své služby, takže není problém už v pořádku. Nemusíme se bát, že by NSA v Americe ho poslouchala, už bude nějaká čínská tajná služba. A to si určitě pomůžeme, takže jo. A to je Kellnerův obchod, tady tohleto například, že vidíte, že na rozdíl od nějakého Babiše, který tady šmudlá jako s řepkou, tak tady si dělají jako pořádný obchod. Ještě jako, že malá ryba. No, to je prostě takový jako no. Česko a Československo. Jako, jo. Ne, tak já to trošku jako přeháním, ale dají si dělat obchody jako na tam vyšší úrovni. Když domluvíte v Číně obchod, jako tady s tím letím. Zajímalo, jestli může to ty Zemanovy počiny, jakoby, ve kterých se nikdo asi moc nevyznáme. Jestli mě by třeba zajímalo, já v tomhle tom nejsem úplně vzdělaný, jestli jde spíš o nějaký jako populismus,
a o nějakou jako jeho osobní vyhraněnost a spíš na to, hraní si na nějakou jako moc, která mu reálně vlastně jako nepatří v tom úřadě, anebo jestli ta jeho orientace jako na východ má nějaký jako reálně ekonomický jako podtext, že jestli prostě rozdíl toho Schwarzenberga, který tvrdil, že byl velmi proevropský a západní, tak u toho Zemana úplně jasně vidíme prostě takovou tu nostalgičnost určitou, že prostě chce mít ten určitý vliv a rozhodovat o takových věcích, může o něčem takovým rozhodovat a jestli jeho pozvání Putina nebo výlet do Číny má právě v tomhletom jakoby kapitalisticko-ekonomickém spektru nějaký vliv? Tak otázek, co se týče jeho pravomocí, tak je natahuje do maximální možné míry. Nikdy nepřekročil zákon, ale vždycky to jako dotáhl na hranice únosnosti, jo, zvyku, tradice a tak. Protože kromě, že jo, existuje je litera zákona, je také duch zákona. Jo, tak předpokládá, že z toho kontextu, člověk je to napsaný, tak člověk jak si vyvozuje, kde jsou nějaké, a pak je nějaká tradice, že, jak to třeba dělali předchůdci. Tak prezident Zeman řekl, že to prostě veme, jak to jenom půjde, jo? Tak to skřípe hodně v některých ohledech, ale pořád je to ještě zákonné, víc nám to nemusí líbit. Jeden bod. Druhý bod je, co se týče toho Ruska a EU, tak jako Miloš Zeman je velmi prozápadně proamerický člověk. Jako velmi v zahraniční politice prostě to je jestřa v zásadě. Jo? To by se nemusel jakoby tady. Ale jeho takovou vizí dlouhodobou, kterou několikrát zdůrazňoval, je to, že on si představuje, že by Rusko vstoupilo do Evropské unie. A proto, to je prostě jeho představa, a proto prostě vždycky bude vystupovat proti sankcím a restrikcím a čemukoliv, co by narušovalo evropsko-ruský vztah. Jo, to je prostě, protože to je z téhle velké jako strategické představy, že prostě Rusko má být integrováno, nebo se má integrovat podle toho do Evropské unie. A ty cesty, ať už teda pozvání Putina, dobře, pozvání Putina, myslím, že v tuhle chvíli je vlastně v zásadě provokace. Jo, jakoby jeho oblíbené pražské kavárny, jo, to prostě je jasný. Na druhou stranu se to normálně děje, jako prostě státy za hlavy státu se prostě normálně zvou takhle, jenom v této situaci je to samozřejmě provokace. A je to takové ukázání, že vlastně, a i to, co se třeba stalo na tom Albertově v Praze, jo, že tam jakoby on vystřihnul relativně konzistentní projev jako proti davu, který není jako řval a házel jako nějaký předměty, což vajíčko, no a takový, jo, nějaká ta kostka, takový pepky tam lítali, takový bohatší to bylo, no. A tak vlastně vystřenul poměrně konzistentní projekt, což jako není úplně jednoduchý, když máte před sebou pár tisícový dav, který vás jako na vás křičí, že máte odstoupit a úplně táhnout někam pryč. A ty návštěvy se dělají proto, aby se otvíraly trhy velmi jednoduše, protože vždycky se vedou vždycky na zahraniční cesty, jak už to dělá prezident, premiér nebo nějací ministři, tak se vedou nějakou ekonomickou a hospodářskou delegaci, většinou složenou z nějakých podnikatelů nebo zástupců průmyslu, těch jejich profesních sdružení. Právě proto, že tam vždycky kromě té politické části je nějaká ekonomická, kde se dohadují o nějaké další rozvoj spolupráce. Jsou dlouhodobé věci, které běží, fungují úplně standardně. Tak, jestli je to všechno. Jo, to asi. A jak se díváte na zavedení základního nepodmíněného příjmu, zejména ovšem mám na mysli formou nějaké alternativní měny, třeba bitcoinu? Protože je jasné, že asi nikdy vlády nepřistoupí na vyplácení tohoto ze svých peněz. Myslím, že všeobecný základní, já nevím, je to známá jako koncepce? Všeobecný základní příjem. Když to tak jako no, to je bude. Jo, rychle. Všeobecný základní příjem je idea, že by každý občan dostával nějakou sumu peněz a prostě protože je občan. Jo, prostě byla nějaká hranice. Nejsou, že je řada různých modelů, že od kolika let jsi, od narození, od 15, od 18, jo, nějaké jiné věkové hranice. A
prostě by nepodmínně dostával nějakou sumu peněz a teď je znova debata o tom, jak by měla být vysoká, jestli je to jenom nějaký příspěvek, třeba 5000 korun měsíčně, nebo jestli je to třeba částka, která by se jako, za kterou by se dalo nějak žít, že jo, tak řekněme 15 000 korun nebo 20, nebo by to mělo být úplně něco jiného. A od toho se odvíjí potom modely toho, jak by se to samozřejmě financovalo. Jsme to diskutovali na jednom semináři a měli jsme tam model, že kdybychom chtěli všem dát nepodmíněný základní příjem, za který by se dalo důstojně žít, to znamená, že tam dali hranici jaký 20 000 korun, tak by to v podstatě sežralo státní rozpočet. Takže by to byl poměrně problém. Jo, a my jsme propočítali pro všechny občany tak České republiky. Takže jsme říkali, tak jasně, tak tahle varianta je problematická. Jak by to bylo s Bitcoinem nebo nějakou jinou alternativní měnou? Problém alternativních měn je v tom, že si za ně jako málo co zatím málo co koupíte. Jo? Jako, vím, že se muselo jít ruku v ruce s tím rozšiřováním. S tím rozšiřováním a problém alternativních měn je potom v tom, že pořád jakoby, že trochu si tyhle digitální měny jakoby vezou na té financializaci toho systému, na té jako velké digitalizaci. To znamená, že se odprošťuje ta hodnota, ta je vyjádřena nějakou cifrou, se odprošťuje od nějakého reálného základu. Že já vlastně sám teď mám takový jakoby projekt, kdy se snažím jakoby trochu zkoumat tyhle ty virtuální měny nebo respektive jakoby fungování těch peněz v téhle digitální době. A je to hrozně zvláštní, protože minimálně pro kapitalistický systém to je částečně dobrý, protože tohoto rozvolňuje, částečně špatný, protože to vytváří ty bubliny. Jo, i Bitcoin, že ho měl takovou jakoby, vlastně vlnu, že by to z začátku prostě začalo jako boom, stálo to pár šupů, jako nakoupit si strašně moc Bitcoinů, pak to jako vystřelilo, takže jste si zase za pár Bitcoinů mohli koupit novýho Maca, jo, vlastně potom v přepočtu by vás to vyšlo hrozně levně. A pak to se kleslo, teď je to jako poměrně drahý, jsem se díval dobře jako nakoupit nějak Bitcoiny v nějakým relevantním množství. A ještě Bitcoiny mají vlastně spoustu těch desetinných míst, ne, jestli se nemýlím. A že jakoby, mě překvapilo, že... Ten jeden Bitcoin právě u to zavedli, že to bude málo, ale strašně moc to vyskočilo, takže najednou se za Bitcoin dal koupit třeba počítač, což vede nutně k tomu, že se to musí potom rozměrňovat ten jeden Bitcoin. Právě, no, že to má čtyři nebo šest jako těch desetinných míst, jakože si říkal, jako, že si koupím nějaký jako experiment, že si koupím nějaký Bitcoiny na jednou $460 jako za Bitcoin. Já vlastně pak člověk kupuje jako nějaký jako mikroplatby. Takže nevím, jakoby, bylo by to zajímavý, pokud by se tyhle ty elektronický, nebo ty alternativní měny nějak jakoby víc zapustili do reální ekonomiky, ale problém je právě, jako, jak se bude vyměřovat. Že by zase musel být směnný kurz nějaký a podle čeho jakoby určovat směnný kurz Bitcoinu k ostatním měnám. Jo? Jakoby prostě na základě čeho. Jo? Ty ostatní měny, tak jednak historicky a jednak na základě nějakých aspoň částečných jakoby, hospodářských výsledků můžete ty kurzy eura, dolaru, jenu a čehokoliv jiného jakoby k sobě poměřovat. U Bitcoinu tam nic není, že? Tam není žádný hospodářský výkon. Je to prostě otázka, takže nevím. Je to prostě otázka, ale jakoby provokativní, zajímavé, jak by to mohlo vypadat. V Praze máme tu paralelní polis, takový jako, ale to je strašně špatné spojení, že to samozřejmě jakoby, a taková ta libertariánská pravice, která chce zrušit ten stát, aby bylo jenom to svobodné podnikání, to je jako to mách a tak, a to je přesně jakoby ta tendence těch nadnárodních korporací, že prostě jako zrušíte ten státní rámec a pak jako tomu podnikání nebude nic bránit, protože ten stát je zlej, jako samo sobě. A což je problém, protože ty pravidla, že vás taky chrání, jako třeba spotřebitele, že když by byla jenom vláda těch jako společností, tak pro ty společnosti je samozřejmě levnější nedodržovat třeba hygienické normy, jako, to jako
nedržovat jako ochranu jako těch chemických složení, jo, prostě. Protože to někdo musí hlídat a tak. A, jo, tak pak to dopadne tak, že máte v těch čínských hračkách, že máte ty rakovinotvorné látky, těch bublících, jo, prostě. Bláznevství. Tak paralelní polis je vlastně spojení bohužel tohle politického projektu s jako bitcoinama a s nějakým hackerským doupětem. A já jsem ještě nebyl, já jsem se tomu jako vyhýbal a říkal jsem jako, že... A nevím, kolik tam stojí kafe, protože tam se tam je kavárna a tam se platí těma bitcoinama, že jo? Představuji, že budu platit jako za kafe. Nemůžu to zaplatit jako 4 bitcoiny, že jo? Protože to je 16 000 korun. Jo, takže platíte 0,00 něco. Nevím. Jako už jenom z toho mě trochu láká se tam prostě podívat, jako, jak to vlastně reálně funguje, protože to je nějaká jakoby mikroekonomika. Si koupíte kafe a dort a nevím, něco, sandwich jakoby za bitcoiny. Takže tam se nějak jakoby musí, tam existuje nějaká interakce mezi jakoby, tou novou virtuální měnou a jako reálnou ekonomikou, protože ten sandwich někdo vyrobil, koupil a tak už jenom výzkumný projekt, tak myslím, že nám chvíli nechá proplatit fakultu. Dobrá, na nic, to je poznámka počeru. Tak. Tak ještě někdo má nějaký dotaz. Jinak jsem pro zavedení základního příjmu hned pro všechny, co nejvyšší míře. A jsou tady ještě dvě varianty, jo, jedna je nebezpečná, jako mají třeba piráti, myslím, velmi špatně v programu, že oni chtějí zrušit ty ostatní sociální dávky. Jo. To je jedna z těch jakoby, pravicových verzí, nepoměrného základního příjmu, že zavedeme jako jednu dávku a všechny ostatní to zrušíme, což je nespravedlivý, protože máte například různé formy, že jo, těch dávek. Máte příspěvek na bydlení, máte příspěvek na výživu, máte jako třeba různé formy postižení, tak různě dostaví různé výše těch pek, to samozřejmě se nedá unifikovat takhle. A ta představa je taková, jako, že se to zruší. Tak pod jakoby, takovou představou, že ten stát, jako, když přerozděluje, tak jako snad spousta věcí ztrácí. Což má částečně opodstatnění jakoby v naší realitě, ale jako není to nutné. No. Existují státy, které hodně přerozdělují, například ty severské, a jako nestrácí se jako tolik, aby to bylo relevantní. Jsme se teď jenom ptali, jako, kde to je teda, a tady přemýšlíte, že to je na V Brunei a v takových malých ropných státech. Ale, kde už je ten... No, ale že ve Švýcarsku se má hlasovat, bude referendum, jestli nevíte. Nevím, slyšel jsem, ale ne, ještě jo, tam má vysoký ropy, tak z toho, no, tak jo. Tak tam, kde máte jakoby nějaký speciální externí příjem, že jo, tak to můžete jakoby financovat z toho, jo. Že to, severské státy, co mají ropu, tak, že jo, velký sociální stát financují z tohohle Venezuela, jakoby tomu se říká ten naftový socialismus, že jo, jako prostě, že ten ty velký sociální projekty, jo. Platí z výtěžku z prodeje ropy. Což je tady velký problém, jednak i pro Venezuelu, ale i pro Rusko, protože klesá cena za barel velmi výrazně a bude to jako ovlivňovat ty rozpočty a tak. Jo, což je zase nevýhoda, vidíte, jako když jste závislí na jednom takovém zdroji, ještě komodity, která prostě kolísá, tak najednou vám to může způsobit velké sociální otřesy v té společnosti. Jste navyklí, že můžete platit jakoby v zásadě bez ohledu. Jo, to na to plýtvání, protože jako ten, když potřebujete, jak se to dělá, že jo? Když potřebujete vytvořit nějaké řečiště, tak prostě něco jako trochu vyhloubíte a pak tam pustíte tu vodu a ona vymleje to koryto. Tak kdybychom vzali takovou metaforu tohleto k budování nějakých sociálních sítí, tak to je to samé, že jo? Jako vytyčíte takový nějaký politický směr a pak vezmete tok peněz velký, prostě pustíte tam, ono se něco vleje, že něco ztratí, ale v zásadě to vytvoří ty základní koryta. A to můžete dělat jenom, když na to máte, to znamená, když má Venezuela tu ropu, tak to dělá tímhletím způsobem. V momentě, kdy dochází, jo, tak nebo kdy klesá ta cena, tak dochází ty peníze a může to vést jakoby, k omezování těch služeb, nárůstu nespokojenosti. Ale ještě taková forma toho příjmu rozdělení půdy, tak aby každý člověk dostal svůj díl půdy, který by mohl podle svého uvážení buď na něm hospodařit, anebo ho pronajímat a z toho by mu plynul ten příjem. Protože jídlo
je taková základní věc přežití. No, minimálně jako první problém by byl, že to samozřejmě narazil na vlastnický práva, protože byste musel udělat takový redistribuci půdy, jo, jakoby vlastně totální, že jo. A teď jakoby, a na ještě navíc je to problém v tom, že jako jak byste to dělali se zahraničníma vlastníkama. Jo, prostě, že jsou lidi, kteří jsou v zahraničí a vlastní půdu v Čechách, a jsou lidi v Čechách, kteří vlastní půdu v zahraničí. Jo, tak prostě teď to byste museli jako vyrovnávat, přerozdělovat. A... Takže jako je to teda takový technický problém, že to... Když na to máte politickou sílu, tak nic není jako problém. Můžete jako nařídit všem, že budou chodit v růžovém prostě a budou. No, jako, nebo nebudou z toho nadšení, ale jako... jsem to přeháněl, ale... No nevím, jestli by to tak řešilo, navíc mě by prostě nebavilo se starat o nějakou půdu. Jako, já prostě nechci, aby... To fakt není můj cíl, jo? Navíc co s půdou, která je zastavěná, co město. No. Jo, jako máte, jo, a co půda, co půda? No, ale tak to by nebylo jako rozdělení podle pravítka, to by samozřejmě každý dostal. Jenom udělávatelná půda by se rozdělovala. A byla by pro všechny. Jenže ten, kdo tomu nerozumí, to by dopadlo špatně. Ten, kdo neumí hospodařit, tak ten by tu půdu pronajímal a z toho by mu plynul příjem. Já si myslím, že tam se vracíme do nějakého modelu, jako nějaký prvobytně pospolí, že každý Čech se jako stará jako o tu spolí a kdo bude vyrábět jiný věci, kdo bude dělat služby. Myslím, že to už tady bylo jako změna půdy s lidem, kteří k ní měli dlouhodobý vztah a negativní důsledky kolektivizace prostě. Bylo v podstatě to stejné. A otázka, jaký měry byly negativní? Jsou nějaký příklady? Kolektivní spravování? Jako kolektivní, jo, ale ne v těch, no jak kde, to je úplně. Hodně lokální záležitost. No, to bylo lidé. Já nevím, no, jako přerozdělení půdy, jestli by to tak řešili. No ale tak ono by to ve výsledku samozřejmě bylo tak, že ten počet zemědělců by se nějak zvláště nezvýšil, ale právě, že to vlastnictví půdy by zakládalo právo na ten základní příjem. Mm-hmm. To, že já ji mám, pronajímám i těm zemědělcům, kteří z ní produkují základní hodnotu, kterou by jídlo, jestli se nikdo neobejde. Takže to by mohlo být jakoby takovým krytím. Že každá půda má jenom monetaci. No to by... A všechno to, vlastně tím pádem by to bylo strašně nespravedlivé. Ale to by samozřejmě bylo podle té... Že by se rozloha přizpůsobila třeba poměru kvality. Že by se jasně dotazila. Je to jako zajímavý nápad, jenom je to dost složitý. Teda jako by se to... A dědělo by se třeba, že jo, teď jako tak dědělo by se to, protože tak takový, a si vemte, že jakoby jedno políčko nějaký, jednu parcelu, že jo, má prostě jeden člověk, co jeho děti, že jo, teď má třeba 2-3 děti, takže se to rozdělil na třetiny, že jo, to by jako bylo málo, že jo, někdo umře, tak by se to musel zase přerozdělit, že jo, jakoby ten systém, jako šlo by to samozřejmě, tak máme jakoby moderní technologie, by to šlo propočítávat jako pořád online, že jakoby v zásadě by to šlo naprogramovat, ale já si mi to zdá jako náročná podmínka, no, jakoby já bych klidně to vázal, jak můžete třeba evropské občanství, kdyby to byla třeba evropský základní příjem, tak byl dobrý, protože by se dal jako ve velkém celku přerozdělovat, to znamená, by mohl vyvažovat nějaké rozdíly, to je taky dobrý. No, protože jako Česká republika by to zavedla, tak to je neudržitelné. Nebo by to byl nějaký drobný příspěvek. Jo, a zase základní příjem na za 2000 jako dobrý, jo, určitě pro lidi, kteří jsou jako špatně dobrý, ale jako moc se to neosvobodí, že jo, jakoby, a zatíží to veřejný jako příjmy. Jo, mně se zdá ten požadavek dobrý, protože nějak ukazuje na nespravedlnost toho přerozdělování bohatství, tak je dneska. Myslím, že je důležitá jako role tohohle a zároveň to jako vytváří nějakou společenskou imaginaci a podporuje to prostě takovou společenskou představivost, že by ten svět a ta společnost mohla vypadat jinak.
Jo, že to prostě, jo, že když já jsem tady mluvil o těch velkých jako společenských změnách a institucionálních proměnách, tak to je jakoby těžký si představit. Když to tenhle ten konkrétní příklad, který si každý dovede jakoby nějak spočítat, že by mu najednou přišlo jako do peněžek o 10 000 víc, tak si dovedete představit, že co byste dělali, kdybyste měli o 10 000 víc jako příjem. A tak je vlastně dobré pro to, jak vychovat lidi k nějaký politický představivosti, že jakoby by to mohlo fungovat jinak. Mně se to jako proto líbí. Vypadá to, že jsme vyčerpali diskuzi. Ne? Asi jo. No, tak já poděkuju Honzovi za vlastně. A chtěl bych vás ještě pozvat příští týden, přijede pan Doka.